Ahoj, tohle video je v češtině. For English, please turn on subtitles. Toto video je o mé cestě za hledáním chalupy. Od srpna 2021 jsem procestovala celou Sicílii a celý Piemont. Pojďme se společně podívat na výsledek. Cílem prvního výletu byla vinařská část Piemontu, oblast kolem Alby, a bylo to v srpnu 2021. Díky úspěšnému pěstování vína je tato oblast Itálie velice bohatá a odpovídají tomu i ceny nemovitostí. Ale upřímně, tahle oblast Itálie, která mi hodně připomínala Toskánsko, není nic pro mě. Nejsou tady totiž hory. I přesto jsme si to se starším synem užili, ochutnala jsem vína a vyrazili jsme na výbornou degustační italskou večeři. Gábo, to máme romantiku, co? A hádejte, co jsme si dali. Pizza to nebyla. Bastek. Yes. Líbí se vám ta panoramata? Vinice, kam se podíváte? Je to taková větší pálava. Jedeme po Strada Romantica ke Starému hradu. Mám z toho trošku kulturní šok. Jsme pořád ve stejné části Itálie, ale nejsou tady lidi, je tady prázdno v obchodech, je to, jak kdyby to tady vymřelo. Taková trošku deprese. Projeli jsme zemědělskou část Piemontu, nebylo to vůbec hezký, musím říct, že je to část, kam už se asi nemusím nikdy podívat. Mimo ty nádherný vinařský města to nestojí vůbec za nic, není tam co vidět. A teď jsme kousíček už od hor, jsou tady nějaké jako zámečky, nicméně soukromé, otevřené 2 neděle v měsíci. Tak jedeme dál do hor, budeme dneska ubytko hledat. Jsem zvědavá, chceme si udělat někde piknik a já bych ráda někde konečně pohledala. A přesně tohle jsou ta panoramata, která jsem hledala. Hory. Podhůří Alp. Já to prostě miluju. V horách jsem měla neskutečné štěstí na hledačky, našla jsem i stříbrňák a natočila jsem vám o tom tenkrát pár videí. A opět cesta do Piemontu přes Švýcarsko, listopad 2021. Vidíte, že už jsme potkali i spoustu sněhu, ale pojďte se podívat, co nás čekalo v Piemontu při hledání chalupy. Proběhne testování italských bonbonů. Vítr nás zavál do oblasti Biela a měli jsme nádherné ubytko. Nevím jak vy, ale já italsky nemluvím, takže pro mě domluva s italskými realiťáky je trošku těžší. Oni totiž anglicky taky nemluví. Proto se mi stalo spousta vtipných i méně vtipných historek, ukazovali mi chalupy, o které jsem si neřekla, a naopak mi neukázali to, co jsem chtěla. Prosím tě, tady jako tahle buš k tomu patří, což mě moc nezajímá. No, je to na prázdniny spíš. A sice je tady parkovací místo, ale dostaneš se sem tak gazikem. Tady vedle je takové jako velká kasita, ale jako připadám si... No, prostě někdy mám pocit, že se nemůžu tam ani vejít. A to místo, kterým jsem teď projížděla, peklo. Musím se podívat, co mám nastavenýho v navigaci. Asi něco ve stylu... Doufám, že tam nedojedeš a spadneš ze srázu. Ale máš tu pitnou vodu na ulici. Masakr, co? Hele, ale zase to naprosto splňuje představy růničky, jo. Masakr. Tady nejvíc stabilní asi ten podchod. Ale je to číslo 1 popisný. Tenkrát jsem si myslela, že tohle hledání chalupy bylo největší zoufalství, který mě potkalo, ale to jsem se mýlila. No, je potřeba, všechno je tady prý nový, je tady potřeba udělat koupelnu a není tady elektrika, což je docela loser. Tak. Všude tu jsou jedlí kaštany. To parkování možná tenkrát byly ty auta tamhle někde dole. Jako není to úplně nejblíž, ale není to nejdál. Malotraktor. Doufám, že na mě nevítne. No nic no, jakože elektřina tady asi být může. Ale je to masakr.
na ruiny. Po pár zoufalých výletech do Piemontu jsme se starším synem vyrazili na Sicílii. Protože já vlastně tou dobou nevěděla, jestli chci chalupu u moře nebo v horách. Byl leden, v Čechách bylo hnusně, a tak jsme si po příletu půjčili Fiata a vyrazili na Etnu. Je tu sníh, je to krásný. Na to, že je leden, tak je tady úplně příjemně. Mám jenom lehkou zimní bundu. A šaty. Je to nádherně. To už se nedá říct o sicilských silnicích a stavu sicilských vozidel v půjčovnách. 40 € na den, totální vrak, malý Fiat pro 2 lidi. Hruza. Nás čeká první prohlídka. Jedna místnost, asi koupelna. Třetí místnost, jsou tady okna. Další místnost. Další místnost. Výhledy, no, na Pikachu. Pro ty, kteří si myslí, že jsem jezdila po domech za 1 euro, ne, tohle to je dům za 90 000 euro. Tak tenhle výhled stojí za to. A další prohlídka. A to je vrchní vchod do toho domu. No domu. Buongiorno. Oh. Ani tohle není dům za 1 euro. Domy za 1 euro bývají ve vesnicích, kam byste nešli bydlet ani za zlaté prase. Ani za 2 zlatá prasata. To je asi nejhezčí jediný tady. Za tuhle ruinu chtěl 90 000 euro. Nenasytností Siciliánů jsme si nenechali pokazit náladu a vyrazili do údolí chrámů. Díky covidové situaci v Evropě bylo údolí prázdné. Navštívili jsme Teatro Greco neboli řecké divadlo, těch je na Sicílii spoustu a tohle je to nedaleko Tindary. A ano, i tohle jsou záběry ze Sicílie, protože na Sicílii jsou hory a jsou naprosto nádherné. Projeli jsme východní část Sicílie a nepořídili jsme. Vracíme se zpátky do Čech a příští výprava bude kam? Západní část Sicílie. Vítejte v Trápani. Je-libo výbornou typicky sicilskou večeři? Nebo únorovou zimu? Hele, nevýhoda Sicílie v zimě je to, že tady je prostě zima. A nemají tady topení, takže mě tady jede klimatizace. Ale ta topí ze zhora. Takže je mi zima, takže spím v tomhle. Piju hodně kafe. Snažím se teď něco popracovat, protože bych ráda vyrazila dopoledne najít nějaký realitky. Oni moc nereagovali na WhatsAppy, na nic, takže držte mi pěsti. Únorová Sicílie má své kouzlo, ale je tam opravdu zima. Dokonce byla větší zima než před měsícem v lednu. Absolvovala jsem pár prohlídek. I pár docela větších předspání se na večeři. A ano, i tohle je Trápani. Italové na jihu tomu úklidu prostě moc nedají. 2 měsíce čistého času v Itálii. Ano, tolik času mi trvalo, než jsem narazila na ten správný dům. Na to místo, kam když jsme přišli, tak jsme hned věděli, že tam patříme a budeme se tam všichni cítit výborně. Po roce hledání, po roce psaní realitkám, konečně podepisuji smlouvu o smlouvě budoucí. V Itálii vše trvá trochu víc a proto trvalo dalších pár měsíců, než jsem dostala klíče a můžeme tomuto domu říkat náš.
A ve svých dalších videích s vámi budu sdílet jak rekonstrukci, tak hledání v těchto nádherných lesích po okolí. A pokud tady mám někoho, kdo má zkušenosti s rekonstrukcí horských domů udržitelných, takzvaně sustainable, tak prosím kontakt do zprávy na Instagramu nebo pod video. Díky, že jste zhlédli tohle video, za všechny lajky a komenty, mějte se krásně.